kámo. A jdem si. A je to ta pípa a ta taška, jo? Pípa a ta béčová taška. Jo? Jo. Tohle vám dám ještě, jenom si dám hrtu drobu. Má jo, madam. Není pochcenej ani pobrtej. Chceš to napravit? Chceš to napravit? Ne, dobrý. Říkám, že mám na triku od každého fastu trochu, ty vole. Čumte, jak vzadu sedí odpad a odpad. Ale horský... On za hodin zde ke svým! Kde se neodbuknul si na sebe, jako. Kde mne, ale? No, a myslíš, že si ten barák vyčne sám? Jako jak vyčne? Co to je? Že se tam vytírá. Čekáme, ne? To je redukce, to je Vojty. Čekáme na šejního vyčce. Říkáme, že zanechá ruce, jako. Tak ale lavičky to je.